Čagabelo, Makoři, tady je Xurban a vítám vás u dalšího dílu z naší série Minecraft 1.8, průvodce Minecraftu. A dneska tady vás zdravím rovnou z koně, protože jsem se prostě rozhodla, že vás pozdravím z koně. Tak a dneska si probereme nové dveře, které byly přidané do Minecraftu, protože původně byly v Minecraftu jen tyhle dveře, ty z ouku, a potom tyhle ironový, což známe všichni. Ale teď bylo do Minecraftu přidáno nových 5 typů dveří, podle toho, z jakého vlastně jsou materiálu, z jakého dřeva. Protože kdykoliv jste dali do craftingu jakýkoliv dřevo, tak se vám vytvořily tyhle dveře. Tyhle ty ošumtělý odporný dveře. Teď se vám vytvoří tyhle. Mně osobně nejhezčí asi přijdou tyhle a tyhle, znamená akáciový a z toho tmavého dubu, nebo buku, já nevím. Ale i ostatní jsou docela pěkný. Přidali je z toho důvodu, že se prostě už lidem nelíbilo, jak mají jednotvární dveře. Podle toho tedy, z jakého vlastně vy třeba je vyrobíte, tak potom se vám vlastně obarví nebo udělají se vám nový vzhledy těch dveří. Tady mám takový jakoby ukázkový domeček, jak to asi vypadá, když vlastně je položíte. Jo, ty dveře jsou to úplně normální dveře, úplně normálně se kraftí, akorát podle toho, z jakého dřeva vlastně je máte. Takže to by bylo pro ten díl asi všechno. Já se s váma loučím. Mějte se krásně a ahoj.